Zatímco v jiných městech jsou povolební vyjednávání už téměř hotová, v Praze a v Brně, dvou největších městech, stále není jasné, kdo je povede. Přitom v obou vyhrály koalice složené z ODS a jedné nebo dvou dalších vládních stran. Domluvit by se mohli i s dalšími, které jsou ve vládě, jenže to se ukazuje jako problém. Například v Praze vše naráží na personální požadavky Pirátů. Vedení stran nechce do jednání zasahovat. Předseda Pirátů Bartoš prý nevidí důvod, proč by praští Piráti měli ze svých nároků polevit. Vytvoření koalice v Praze na vládním půdorysu komplikuje především pirátský požadavek, že nebudou zasedat v radě s trestně stíhanými politiky. Tím je podle nich Jan Wolf obžalovaný v kauze rozdělování pražských sportovních dotací. Spolu takový požadavek odmítá jako nemístné zasahování do personálí. Podle vládních zástupců stran pětikoalice ale není na místě do těchto vyjednávání nějak zasahovat. Bohuslav Svoboda postupuje opravdu srozumitelně dopředu. Ano, naráží na překážky, ale jeho vůle je jednoznačná. Uspořádat v Praze koalici podle vládního půdorysu. Ale do toho vláda vstupovat nemůže. Ministr pro místní rozvoj a šéf Pirátů Ivan Bartoš nechápe, proč je pro koalici Spolu tak těžké přijmout pirátské požadavky. Požadavek, aby v nové radě Prahy nebyl člověk, který je trestně stíhaný, je přece požadavek naprosto legitimní a správný. Tak buď to zastáváte nějaké principy, anebo si píšete pouze hesla na billboardy. Tak je otázkou, jestli toto není jeden z zástupných důvodů, který třeba dávají jako takovou silnou podmínku kolegové Piráti, protože třeba se možná ani dohodu nechtějí. Já si nemyslím, že toto měl být ten zásadní důvod, proč by ta koalice neměla tady vzniknout. Na posledním jednání koalice Spolu s hnutím ANO se pražští zástupci shodli na tom, že současná městská rada by už neměla dělat důležitá rozhodnutí a současnému primátorovi zaslali dopisy, ve kterých ho k takové zdrženlivosti vyzývají. Zástupci pražského Spolu s hnutím ANO diskutovali také o programových bodech, jako jsou doprava, bydlení nebo energetika. O vzniku magistrátní koalice prý strany vůbec nejednali a neřešili ani žádné personální otázky. Dopoledne došlo i k prvnímu jednání mezi Piráty a hnutím ANO, kde jednali o společných programových prioritách. Starostové, kteří byli také pozváni, nedorazili. Musím říct, že jsem byl jako překvapen s tou hloubkou té debaty, kde jsme se bavili o potenciálních prioritách a tam, kde se shodneme, a našli jsme ty průsečíky. V Brně by mohla nově vést město sedmi koalice složená z ODS, TOP 09, ČSSD a Pirátů, s tím, že by se součástí vedení města stalo také hnutí STAN, které kandidovalo společně s KDU-ČSL. Nováčkem v radniční koalici by bylo i hnutí ANO. Jsem dospěla k závěru, že v této nelehké, složité, netypické době je nejlepší pro rozvoj města Brna, aby brněnské vedení, brněnská koalice byla co možná nejširší. Ani v moravské metropoli ale stále nejsou jednání u konce. Marek Bruna, Televize Nova.